No tak myslím si, že to skončí 0-0 a na penalty vyhrajou naši kluci. Můj tým na výsledek po prodloužení na penalty zvítězíme. 2-1 po prodloužení vyhrajeme. Ano, Piatý hledal na zadní tyči Berkára, který se zabíhal, naštěstí byl od míče daleko, nedoběhl na nebezpečný center. Radek Petr má skvělý postřeh. No, zápas se mi líbí, začátek nebyl tak moc z naší strany dobrý, rozhodčí to taky trošku tam kazil týma žlutýma kartama, ale nakonec jsme hru vyrovnali a jsme nebezpečnější v té první poločase. Zápas probíhá velice pěkně, tak hrají všichni, co jsme chtěli hrát. Já nevím, co to je. Strašně se mi líbí fotbal a doufám, že Češi vyhrají. Jo, tak zatím je to po prvním poločase 0-0. Já si myslím, že naši hrají ideálně a hrají pravou slováckou taktiku. Je to udička. Napřed povolíme Argentíně a ve druhé půli jich zařízneme a myslím si, že vyhrajeme i 1-0.